Na půdě Akademie věd se uskutečnila konference k příležitosti oslav založení časopisu Naše řeč. Tento časopis oslavil 100 let, a tedy i konference se nazývala 100 let naší řeči. Časopis Naše řeč byl založen roku 1916 a pilotní číslo, to první číslo prvního ročníku, vyšlo už 1. prosince 1916. My slavíme stý ročník proto, že vročení má ten časopis až v roce 1917. A když počítám, tak se nemohu nějak dopočítat, jak to, že slavíme z té výročí právě letos. Je to proto, že časopis měl v jednom roce, roku 1952, prodlevu. Vycházel do roku 1951 vždy v 10 číslech, která měla takovou sešitkovou podobu. A od roku 1953 pak začal vycházet už jenom 5x ročně, ale v číslech rozšířeného obsahu. Časopis byl založen 3. třídou České akademie císaře Františka Josefa pro vědy, slovesnost a umění. Přinášel obecné úvahy o českém jazyce, o jeho vývoji a o jeho směřování. Naše řeč svého času byla periodikem opravdu natolik významným, že přispívala ke kodifikaci. Naše řeč měla ty ambice, že opravdu říkala, co je správně, co není, a redaktoři pranýřovali některé jevy, ale byla to opravdu doba, kdy jazykovědci žili tou myšlenkou: pomozme českému jazyku, ochraňme ho, musíme být tříbitelem, vzdělavatelem českého jazyka, a snažili se tu češtinu ochránit, očistit. Kromě důstojného oslavení stého výročí, které konference představovala, zároveň byla prostorem pro živou diskuzi o jazyce, o češtině, o řeči.